Zdravím vás, přátelé, já jsem Farky a vítejte u dalšího videa. Dneska si řekneme 15 zajímavostí o mrakodrapech. Když už jsme u výškových budov, mrkněte se taky na moje herní video, kde padám z výškový budovy. Stojí to za to. A teďka k faktům. Název mrakodrap pochází z námořního termínu, který odkazoval na malou plachtu umístěnou nad oblohovou plachtou. Dnes se tímto termínem označují obyvatelné budovy, které přesahují výšku 100 metrů. Nejdelším držitelem titulu nejvyšší budova světa je Empire State Building. První stavba, která nesla název mrakodrap, byla budova pojišťovny v Chicagu, která byla postavena v roce 1884. Taipei 101 jako první na světě prolomil výškovou hranici půl kilometru. S anténou měří 509 metrů. Petronas Towers nebo také Petronas Twin Towers jsou věže, které jsou vysoké 452 metrů. Obě věže mají nejhlubší základy na světě, které měří 114 metrů. Evropské město, které se pyšní nejvíce mrakodrapy, je Moskva. Španělský mrakodrap Intempo měří 189 metrů. To samo o sobě není nic zajímavého, nicméně tento mrakodrap má 47 pater, ale žádné výtahy. Nejrychlejším výtahem světa se může pyšnit mrakodrap Taipei 101, jehož výtahy lítají rychlostí 60,6 km v hodině. První budova na světě, která prolomila hranici 100 pater, byla Empire State Building. Ta má 102 pater. Během stavby mrakodrapu Chrysler Building nezemřeli žádní dělníci. Ti navíc dokázali postavit 4 patra každý týden. Budova AT&T Long Lines je mrakodrap postavený ve stylu brutalismu a nemá žádná okna. Při stavbě nejvyšší budovy světa Burj Khalifa používali dělníci české výtahy od pardubické firmy Pegahoist. Při stavbě Empire State Building se počítalo, že bude budova sloužit jako hromosvod. Ten opravdu funguje a ročně do budovy uhodí asi 100 blesků. A pak, že blesk neuhodí do stejného místa dvakrát. Petronas Towers mají díky tvaru 8-bodové hvězdy tolik oken, že mytí jedné věže trvá jeden měsíc. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte tady zanechat like a odběr. Já jsem Farky a uvidíme se u dalšího videa. Čau!